Eva Staňková, když si na úha, jinak dobrovolník, který posunuje pěší dopravu, když to někde zdrhne. Protože jsem měla instrukce, že něco by mělo být využitelné pro ty, kdo budou tvořit to zadání, tak jsem ten popis tedy redukovala tak, aby z toho něco vyšlo. Čili já myslím, že nemusím vám číst to, co tady máme, ale jak vidíte, tak už od 50. let tady o pěší dopravě byly konkrétní zmínky. Tyhle noviny tady mám, pokud bude někdo chtít vidět originál, protože opravdu pan Mojmír Kyselka, který ještě žije, doporučuji, abyste ho zastihli ještě naživu, protože oni tenkrát už tyhle radiály navrhovali a myslím si, že před 50 lety nebo více 60 lety je potřeba teda uznat, že Brno má tradici podpoře pěší dopravy. Například pěší zóna, kterou nám dokonce i v Praze, jednou jsem to slyšela, záviděli, že ji máme tak dávno již fixovanou, tak ta vlastně už v 70. letech vznikla a byla jakýmsi způsobem prostě pěstována. Ovšem, pěší doprava se odehrává na veřejných prostorech, čili celé to uvažování o pěší dopravě začíná na tom uvědomit si, jak jsou důležité veřejné prostory ve městě, protože ti pěšáci to je ten život těch veřejných prostorů. Neboli systém veřejných prostorů je jakýmsi systémem, kudy se ten pěšák může pohybovat, ale to neznamená ještě úplně totéž jako systém pěší dopravy. Já vám tady chci jenom říct, z jakých útržků a náhodných třeba setkání jsme to know-how dávali dohromady, protože tenkrát to nebylo začátkem těch 90. let tak úplně jednoduché a my jsme díky zahraničním kontaktům, k ním jsme přišli různými náhodami přímo na UHA, vlastně měli možnost se osobně setkat s některými lidmi, kteří, a je to tady to Project for Public Spaces, sdružení, které v New Yorku se stará o veřejné prostory. Jsou to lidé, o nich jsem vykládala i panu hlavnímu architektovi, protože oni vlastně v těch dávných letech s touto aktivitou začali v New Yorku. A mě to naprosto fascinovalo. Mám tady první knížky jejich a povedlo se, když přijeli do Brna v roce 1993 poprvé, tak celkem operativně zjistili, že se snažíme zachránit venkovku a okamžitě v rámci veřejných prostorů vlastně zařídili, že jsme dostali nějaký PD grant, abychom vůbec s tím mohli začít. No a potom, protože šéfem UHA tenkrát byl architekt Josef Eginak, vlastně můj spolužák z 11 letky, který věřil, že když něco podnikáme, že to je ku dobru Brna, tak to vždycky podpořil. A tudíž i vlastně atmosféra na celé radnici nějak tomu, začátkem těch 90. let byla příznivá. Tady vidíte docela neuvěřitelný zápis ze schůze rady města z roku 95, kde rada ukládá vedoucím technického úseku útvaru hlavního architekta a zahraničním vztahům prostě připravit semináře ze zahraniční účasti na téma veřejných prostorů. No, to jsme možná, že já nevím, jestli tady pan kolega, byli jste na nich, ne, to ještě ne. No, teď mezi tím zase ty místní zdroje a talenty. Znáte asi architekta Léva, který prostě vytvořil a opravdu je otcem tady systému ekonomické stability, který samozřejmě původně vymyšlen pro to, aby se mohla zvěř pohybovat v přírodě, ale my jsme usoudili, že člověk jako homo sapiens taky by měl mít podobný úsez ve městě, aby prostě ten jeho pohyb byl bezpečný po tom městě. No a proto jsme
protože, a to doufám, že se stane i tady s tímhle týmem, kterýmu hrozně držím palce, je důležité se prostě dát dohromady s těmi odborníky a nadšenci z města, protože to je potom daleko větší síla těch výsledků. My jsme měli na těchto dvou seminářích, které se konaly rok po sobě, obyslali jsme, já jsem se náhodou dozvěděla od pana inženýra Sedláka z fakulty stavební, že jeho dcera studuje v Kodani a že je tam nějaký Jan Gel, který se zajímá o veřejné prostory, a když jsem mu napsala, tak on odpověděl, že přijede a přijel. Jo, a tady je pan, já nevím, jestli teda to jméno znáte, toto je Jan Gel v té době, ještě černolasý, už má 80 let, a prostě jeho myšlenky o významu a zacházení s veřejnými prostory si myslím, jsou světová klasika, on už objel celý svět. No a u nás vlastně byl poprvé tenkrát v Česko, no to už byla jenom Česká republika. Toto byla jeho první knížka, mám tady tu jednu první s věnováním. Tento obrázek jsem sem dala, to je z toho dalšího roku, kdy to byla trošku jiná sestava z těch spřátelených měst, ale zase další podněty, prostě co se kde podařilo. A jenom tu atmosféru a tu místnost, která bývá na Kounicové v přízemí, tak bych vám přála prostě takový prostor, protože tam se dalo prostě pověsit spousta věcí, postavit, uspořádat tam jakékoliv setkání, jakéhokoliv druhu, a je to strašně důležité. Já jsem měla hroznou radost, protože na těch seminářích tam fakt bylo, my jsme obeslali všechny architekty podle seznamu ze svazu a tak dále, oni fakt přišli, jo? Čili ten, prostě to předání toho, co jsme se dozvěděli, bylo okamžité. No, ta pěší doprava se nějak logicky začala rozvíjet jako nějaký systém odborný díky tomu, že prostě ty veřejné prostory už měly jakousi legitimitu. Zjistili jsme, no a to už bylo to další století, vlastně ta 90. léta, já jsem sice v roce 2001 už odešla do důchodu, nicméně právě v té době začala fungovat tady tohle sdružení v Londýně. A od té doby vlastně každý rok organizuje takový seminář po celém světě. Mě strašně mrzelo, že se mě nepodařilo v loňském roce, kdy to bylo opravdu ve srovnání se vzdáleností tady těchto měst za rohem, tak nepodařilo se mně, tenkrát to bylo jakože finančně nemožné, aby tam někdo z Brna jel. Je to škoda, ale já doufám, že se to třeba někdy, protože ten kontakt prostě s těmi odborníky ze zahraničí je fakt důležitý. No, během té teoretické jaksi přípravy samozřejmě se toho ještě moc nezměnilo, takhle to jsou sice pár let starý fotky, no, ale ono to nevypadá o moc, když třeba tady tahle, to je možná v předloni nebo kdy, ale pořád tam pro ty pěšáky nic není, nebo přístup k tomu, těch obrázků má moře, nechci vás tím zdržovat, že ten stav současný opravdu není ideální stále, ale protože se kolem začalo dávat dohromady pár lidí, tady právě kolega Robert Sedlák z nadace partnerství a pan inženýr je baví, jsme zkoušeli tomu dát nějaký podklad, čili napřed pár lidí, který, jo, ne, to trošku jsem to, moment, teďka jsem přeskočila jednu fázi. To byla Katka Dubská, která si všímala nepěkných věcí v brněnském veřejném prostoru. Měla spoustu fotek toho, tenkrát v těch letech byly opravdu ulice jako Josefská, která je dnes docela půvabná, tak byla zastavěna těmi vietnamskými stánky, ale až do půlky té vozovky, a bylo to opravdu hnusný. Dneska jsou podobně hnusný, odbočují ty reklamy třeba na Masarykové, ale ona získala nějaký grant a udělala prostě výstavu u nás ve Vaňkovce, a zároveň jsme teda takováhle skupinka z různých spřátelených sdružení tam udělali takový workshop na
téma pěší doprava v okolí Vaňkovky, protože jsme měli od jakživa představu, že ten severojižní pěší tah tam může vést. Bohužel tam pořád jako se to zamrzlo naprosto, jižní centrum je v nějaké agonii zatím, no ale vidíte, že lidi ze všech možných, tedy Robert mladíčky, že to, a Martin taky z toho. No to jenom, jsem to chtěla hrozně zkrátit a někdy možná skáču příliš, promiňte. CDV, právě inženýr Pokorný, on je pořád v Norsku, že? Nebo nevím, no, byla to taková naše spřízněná duše, protože jako vědeckým způsobem podpořila ty naše jako nějaké přirozené představy. V tom. Pak jsme měli ještě štěstí, že jsme se s Robertem vyskytli v Praze na Sdružení oživení, kdy oni právě chystali tenhle seminář, který měl být v Praze s takovou docela vybranou skupinou odborníků. No a my jsme teda operativně tam u toho stolu řekli, no proč ne v Brně, my to zkusíme domluvit, že myslím zde na s tebou tenkrát, aby na to město něco dalo a někde, že, aby to bylo i v Brně. No a nakonec ten termín vyšel tak, že ten brněnský termín byl ještě před tím pražským, no a my jsme tady měli, bylo to na FSS a já jsem teda byla, bohužel pak jsem to nechala Robertovi na krku, protože jsem byla na první kyčli, ale opravdu tady tyhle lidé tam hovořili a myslím si, že takových věcí by bylo potřebovalo prostě co 3-4 roky, aby ty informace tady šly od úst k ústům. Hlavním důsledkem toho, že už jsme dozráli k rozhodnutí, že musíme pro Brno stvořit nebo přesvědčit odbor dopravy, což se nám přesvědčilo, protože ti naši kolegové byli už dávno spřízněnými dušemi, aby se vlastně začal dělat generál pěší dopravy. Byl dokončen za rok na to, dělala na to Miloška byla z UAD a je to opravdu, nevím, Praha možná už má teď, ale nemá ještě. Jo. Čili je to fakt naprosto ojedinělý podklad, který Brno má k dispozici. Protože ty trasy, které jsou na základě průzkumu všude, kde je nějaká barva, tak je to osobně projít. Projít to takhle vypadá legenda. To znáte teďka z těch posledních výkresů té mobility. Ale tady bych právě chtěla jenom ukázat, jakou strukturu nebo hierarchii těch jednotlivých pěších tras a jak opravdu to území je jimi protkáno jako, neřekla bych krevní oběh, ale spíš třeba nervový oběh toho města, že je to spojitý systém, který umožňuje lidem to město procházet. Dokonce do takových detailů, protože ten cíl byl, aby třeba některé ty trasy tam až od zemědělské fakulty dolů přes Královo pole na Žabiny do až na Vilzoňák a aby to tudy šlo jako taková rekreační trasa propojit na Holednou a tam upozorňuje se, že protože tady je ten most a tady už zbývá opravdu jenom jedna nebo dvě parcely, kudy ta trasa by mohla projít, protože prostě ti pěšáci nemají žádné za sebou instituce, tak vlastně jsou ty trasy jsou v ohrožení tím, že ta důležitější doprava je může, a taky se to děje, je může přetnout někde. Někde je to, samozřejmě, že se to dá vždycky obejít, ale stojí to taky za určitý boj. No. Tady jsou ještě další ty kapitoly toho generálu pěšího se soustředují na to, jak by pak měly být ošetřeny dopodrobna i ty uliční tahy, jo, protože tam
To už jsme zase v tom měřítku těch veřejných prostorů. No, teď si myslím, že před tím zadáním územního plánu by mělo dojít k aktualizaci toho generálu, protože přece jenom už je pár let starý, některé překážky tam vznikly, ale pokud by se jako aktualizovaný dal k dispozici těm, kdo budou to zadání psát, tak by měli jakousi výchozí prostě informaci o tom, které, jak ty ostatní dopravy by se k němu mohly nebo měly chovat. No. Teďka ještě jedna moje utkvělá představa, že prostě ti odborníci by opravdu vždycky se měli snažit o to navázat nějaký kontakt. Teď je všichni tady zmiňovali IT epochu, takže možná touto formou, my jsme že s Robertem asi před rokem ještě ta doména brněnskychodec.cz je stále rezervována, ale už brzy vyprší, aby prostě lidé, kteří z nějakých důvodů mají k tomu nějaké připomínky, poznámky, to tak, aby se to někde mohlo zhromažďovat, a protože nemyslím, že by tady v těchto kancelářích jako se měli pohybovat všichni, kdo mají nějaký nápad, že by přišli zvenčit, to by zdržovalo. Ale protože těch, kdo do toho problému nebo těch šancí toho pěšího pohybu po městě by měli mluvit, je vlastně řada. Tady je jenom část z nich. Tady je vidno, jak velmi to souvisí s tou hromadnou dopravou, protože ty zastávky jsou naprosto přirozenými úzly. A samozřejmě turisty, ty jsem na začátku nezdůraznila, že ti byli už od konce vlastně 19. století první s tím značkováním. Teď jde o to, aby ty průchozí trasy toho generálu vlastně navázaly na to. Teď jsem našla celkem aktuální zprávu, že dokonce pro ty trasy přírodou existuje nějaká přednost před tím, a aby mohli jít i přes ty soukromé lesy. No, teď naši kolegové cyklisté mají vlastně mapy, které vydává dokonce, myslím, ta Jihomoravská, ten IDS Jihomoravský. Ano, jsou to turistické cyklotrasy, jsou tři mapy v okolí města s trasami té krajské hromadné dopravy. No, ale tady tyhle. Čili tady ta spolupráce jako je možná a nabízí se, protože pro ti pěšáci vlastně žádné mapy zatím v ruce nemají. Ale, Milé mě už před lety, asi dvěma, překvapilo, že na stránkách Bicibo dříve, nyní teda občanské sdružení Brno na kole, je tady takovýhle vstřícný odstavec, že nejde o rivaly, ale vlastně o kolegiální nemotorovou dopravu. No, teď další instituce, s kterými ti pěšáci musí komunikovat, protože každá z těch institucí nějakou trasu někde prostě pěstuje. Jo? Čili je strašně lákavé to nějak dát dokupy, aby bylo vidět, jak je to město a jeho okolí prostupný. Jsou různě tematické systémy, stezky zdraví, Ževětíně. Teď zdravé město podporuje a vyšla mapa přístupnosti města i těch institucí bezbariérových, trasy pro vozíčkáře, tady tenhle hoch byl v té naší skupině, že když jsme ještě na partnerství. Pak jsou ty speciální trasy a tady jeden student, kterýmu jsem nějak nahlížela do jeho diplomky, tak navrhoval dokonce trasu pro Nordic Walking, která by spojila oba kampusy studentské v Bohnicích a v Králově Poli, ale
Já jenom takovou vedlejší poznámku, kterou, když mám takové publikum, nemůžu si nechat pro sebe, že to prostředí těch kampusů si myslím, že by zasloužilo nějakou urgentní odbornou pomoc, protože tak jak já vidím ty kampusy některé v zahraničí, tak tam to má jako být prostředí, kde ti studenti prožívají nějaké věci v té volné třeba přírodě a opravdu to teda u nás bohužel vypadá děsně. No, jednu dobu jsem taky komunikovala tady s těmi srdcaři, kteří samozřejmě podporují všemi 10 pěší dopravu, protože je to nadace partnerství a Greenways, to jsou ty další dál vedoucí trasy, Veronika, vyhlídky, čili cíle. Je tolik lidí, kteří do toho mohou nějak přispět. No a tady pár těch obrázků kolem bylo krásně. A samozřejmě některá města mají ten systém propracovaný, mají k tomu ty mapky. To ještě tak u nás chybí tady. No a když se podíváte u Jakuba tam do té, hnedka do té brány, tak tam je přesně, kudy vede z Brna cesta až do Španělska pěšky. Takže pěšáci, chodci z brány. Děkuju. Já nevím, to už je.